Tak, já myslím, že můžeme začít. Takže chtěl bych vás všechny pozdravit. Takže vítejte na první prezentaci v tomhle treku, dámy a pánové, a na přednášce od Petra Krčmáře o moderním Linuxovém firewallu s NF Tables. Osobně mě to celkem zajímá, tohleto issue, protože, nebo tohleto téma, protože jsem zkoušel migrovat svůj server na CoreOS a tam to doporučujou, tak jsem si s tím trochu hrál a velice rád se přiučím. Tak předávám ti slovo. Děkuju. Dobré ráno všem. Já se jmenuji Petr Krčmář. Tohle je teda přednáška, jak bylo zmíněno, o NF Tables. Je to takový úvod, abyste viděli, co je nového v NF Tables, jak k tomu přistoupit, jak se to ovládá, jak se to obsluhuje, co to umí a podobně. Tahle přednáška už je teď na mém webu petrkrčmas.cz. Můžete tam kouknout do archivu, kde jsou i další přednášky, odkazy na videa a až tohle bude na YouTube, tak tam bude taky odkaz. A můžete se dozvědět, co dělám a čím jsem, což se dozvíte i na dalším slajdu. Já jsem Linuxák už strašně dlouho, už vlastně téměř čtvrt století. Spravuju servery firmám na zakázku, co umím, dávám dál, takže jsem i lektor, konzultant, poměrně hodně školím Linuxové technologie. Jsem šéfredaktor serveru root.cz, což je zpravodajský server nejen o Linuxu, kde vydáváme články, zprávičky, máme tam fórum. Zároveň jsem aktivní člen WPSFree.cz, což je nezisková organizace, dneska se to jmenuje Zapsaný spolek lidí, kteří chtějí mít velmi dobré Linuxové servery pro sebe a pro všechny ostatní. Máme zhruba 1500 členů. Pokud chcete virtuální server, my máme fyzické servery v Praze a v Brně. Takže pokud chcete pěkný virtuál, výkonný na svoje projekty, klidně komerční, tohle není omezeno, tak zkuste mrknout na wpsfree.cz. Jsme otevřená komunita Linuxáků. Zároveň jsem organizátor Linux Days, podporovatel OpenAltu. Doufejme, že po těchto těch online konferencích se zase časem vrátíme k těm normálním, protože podle mě na té konferenci to hlavní je potkat zajímavé lidi, což tady se děje omezeně. A jak už jsem říkal, můj web je petrkrčmář.cz. Dobře, začneme nějakou historií toho, jak to bylo ve firewall nebo v síťovém filtru, jak tady mám nazváno v Linuxu, protože já už jsem toho zažil v tom Linuxovém světě poměrně hodně, tak si to tak nějak prosvištíme, jak to celé bylo. Úplně na začátku první firewall, který byl součástí Linuxu, byl IPFV. To bylo někde mezi jádry 1 a kolem verzí 1.2 až 2.2 nebo před 2.2. To si já úplně nepamatuju. Já jsem teda v té době s Linuxem začal, ale ne asi s firewallem jsem předpokládám, v té době ještě nepřišel do styku, takže tohle ještě šlo mimo mě. Každopádně to byl ještě bezestavový filtr, který uměl filtrovat jenom IPv4 a NAT tam byl implementovaný taky, ale bokem jako jiná funkce úplně. Umělo to pouze IPv4. Co znamená, že je to bezestavový filtr? To znamená, že se každý paket posuzuje zvlášť, což na to základní filtrování stačí, ale vlastně ten systém si neudržuje žádný přehled o nějakých tocích, o nějakém stavu spojení, nic takového tam neexistuje. Prostě přijde paket, my se na něj podíváme, řekneme ano, ne a hotovo. Takže je to méně bezpečná varianta, ne tak pružná, protože třeba nemáme představu o tom, jestli odchozí provoz souvisí nějak s nějakým, nebo naopak, příchozí provoz souvisí s nějakým předchozím odchozím provozem. Jo? Čili jsme schopni rozhodnout třeba na základě zdrojové a cílové adresy, portu, ale tím to pro nás končí. Nemůžeme třeba rozhodnout tím způsobem, že bychom řekli, tenhle příchozí provoz je reakce na něco, co jsme předtím chtěli my jsme si to vyžádali, takže to chceme, takže nám to pusť, protože ten bezestavový firewall nemá žádnou vlastně paměť historickou, čili každý paket je pro něj novinka a podle toho k tomu přistupuje.
Později, to už si pamatuju tuhle dobu, přišla novější varianta, která se jmenovala IP Chains, ta byla mezi jádry 2.2 a 2.4, ta už uměla IPv4 samozřejmě taky ještě a IPv6, podporovala více protokolů, ale v principu to pořád byl bezestavový firewall, takže měl pořád ty samé nevýhody. Co si pamatuju hlavně, to byl potom příchod IP tables, to byla veliká věc, velká událost, IP tables a framework Netfilter, který je v jádře někdy od přelomu tisíciletí. To byla hlavní velká novinka v jádrech verze 2.4.0, prostě 2.4 je super, protože už má IP tables, se říkalo tenkrát. A tohle je vlastně nejenom minulost, ale i současnost, protože těch 20 let vlastně IP tables tady jsou s námi a ještě tady jistě s námi nějakou dobu budou. Funguje to tak, že v jádře je nějaký framework, nějaké prostředí, kterým procházejí ty pakety a vlastně to jádro s nimi nějak manipuluje. V tom řetězci těch akcí jsou určité hooky, česky bychom mohli říct háčky, nebo prostě místa připojení, do kterých my jsme schopni zapojit nějaké další moduly a vlastně rozhodovat, nebo přidávat, nebo ubírat nějaké akce, které s těmi pakety děláme. Či to je obecný princip a kdo nad tím vlastně staví IP tables, jo? Jako jedna z variant, která tam může být a může se vlastně napojit na ten proces a něco s těmi pakety ještě v průběhu toho chodu dělat. Můžete si to představit jako továrnu, ve které jede pás od vstupu k výstupu a vy můžete do určitých míst přidat obsluhu nebo odebrat, která s tím výrobkem něco udělá. Jo, to je obecný princip a teď jde o to, jakou obsluhu pořídíte, jak bude školená a co bude všechno umět a tím můžete ovlivňovat vlastně ten chod té továrny. Takže přišel ten Netfilter s tímhletím principem a pak se nad tím postavili ty IP tables. K tomu přibyl Contrack, což znamená Connection Tracking. Rázem máme k dispozici informace o tom, v jaké fázi ten paket je, ale jestli patří k nějakému existujícímu spojení typicky. Jo? To znamená, ta spojení podle různých protokolů jsou síťové vrstvy, jsou nám vlastně združována do nějakých toků a my jsme schopni potom třeba rozhodovat, jestliže tenhle paket patří už do nějakého toku, tak ho pusť. Jo? Což třeba zvyšuje výkon celého toho firewallu, jo? Protože můžeme rozhodnout jenom o prvním paketu, řekneme, jo, tenhle se nám líbí, tohle spojení bude v pořádku a pak prohlásíme o všech dalších paketech ty ostatní, které s ním budou souviset, pusť. A jelikož, jak já říkám, první paket je vždycky jenom jeden a těch dalších může být nekonečně, tak vlastně se nám ta zodpovědnost přesouvá jenom k tomu prvnímu paketu a ty ostatní můžeme jaksi pustit velmi rychle za ním, protože víme, že s ním souvisejí. A samozřejmě součástí tohohle pak byl nový NAT, který se do toho dá velmi jednoduše zakomponovat. S tím, že nad tím vším se postavili IP tables, což je nějaký systém obecných tabulek s pravidly, která můžeme aplikovat na ty jednotlivé pakety nebo na ty jednotlivé toky a tím vlastně ovlivňujeme, co se dál děje. Výsledkem teda je plně stavový filtr, protože máme ten connection tracking, který můžeme využívat. Samozřejmě můžeme pořád zůstat i u toho bezestavového, dokonce i ten connection tracking můžeme vypnout. Má to nějakou výhodu v podobě přidaného výkonu, přitom třeba při směrování, ale většina příčetných adminů to nedělá. Je to jako pro extrémní případy, ale dneska jsme zvyklí využívat ten stavový firewall. Tak, to je, řekněme, předchozí současnost a teď ta aktuálnější současnost je věc, o které se dneska budeme bavit zbytek přednášky a to je NF Tables, které tady nejsou úplně jako novinka už, bych řekl, protože je to věc, která už v jádře je nějakých 6-7 let, takže to je budoucnost a současnost, už bychom mohli říct trochu i minulost. Vlastně nenahrazuje ten Netfilter, čili celý ten systém práce s tím paketem a to háčkování do té části toho, nebo do toho provozu, čili ten náš běžící pás v té továrně zůstává stejný, jenom máme jiné lidi, kteří u něj budou stát a něco dělat. Jo? Staví se vlastně vedle IP tables.
Dokonce to není ani jako truc podnik proti IP Tables, on to vyvinul stejný tým lidí. Jo? Čili je to, dejme tomu, IP Tables 2, bychom mohli říct. Staví to na úplně stejných funkcích v tom jádře, čili stejný ten tok těch paketů, stejný connection tracking, stejný NAT, jenom prostě máme jiný systém ukládání těch pravidel do tabulek a jejich aplikaci na ten běžící pás. To je celé. Ten projekt běží od roku 2008. Spustil ho člověk, který se jmenuje Patrick McHardy, a ten řekl, že to je největší změna v Linuxovém firewallování od představení IP Tables v roce 2001. Jo, je to zase další, řekněme, revoluce, protože hodně věcí je tam jinak a řekl bych, že lépe. No. Bylo to představeno poprvé na akci Netfilter Workshop v roce 2008, čili před 13 lety. První, to byla jako ta myšlenka, byla představená, pak v roce 2009 se objevila první implementace a pak to celé překvapivě umřelo a zmizelo. A vypadalo to, že se to nevyvíjí, že to byl takový jako výstřel, jako máme tady takový nápad a ten jako skončil. A o další rok později se zase Patrik ozval a řekl, já to celou dobu ale vyvíjím, to neumřelo, já jsem jenom ten web nějak to tam, ten jako jo, ale jako ten projekt běží dál. V roce 10 se objevila beta verze. V roce v říjnu 12 se bylo k dispozici rozhraní compatibility s IP tables, povíme se o něm trochu. A v roce 13 bylo požádáno, aby byl ten kód už zařazen do jádra. No, čili to šlo poměrně rychle. A v lednu 2014 se NF tables objevují v jádře 3.13. To byla taková ještě pořád bych řekl alfa nebo RC verze, která už jako fungovala, už se dala testovat, ale nebyla ještě připravená na produkci. Takže tam ještě pak probíhal i další vývoj. Jo, není to tak, že v tom jádře se prostě objevila komplet hotová verze Enterprise Turbo 2000 hit a jedeme. Ne, bylo to tak, že tam ještě spousta věcí bylo potřeba dodělat, doladit. Potom v praxi se objevovalo, že spoustu věcí to ještě neumí a bylo potřeba to dostat skutečně do toho produkčního stavu. Proč nový firewall? Myšlenka zatím vším je taková, že IP tables jsou z určitého hlediska dneska už neefektivní a málo dynamické, protože mimo jiné obsahují spoustu kódu pro konkrétní protokoly. Jo, máme vlastně desítky různých modulů, které umožňují těm IP tables pracovat nad různými protokoly, na různých úrovních, dívat se do různých hlaviček, různých protokolů, do různých aplikačních protokolů. A k tomu všemu potřebujeme samostatný kód, aby to fungovalo. Navíc velká část toho kódu se množí zbytečně, protože IP tables nejsou ve skutečnosti jenom jedny tables, ale jsou čtyři různé. IP tables, IP 6 tables, ARP tables a EB tables. ARP tables slouží pro manipulaci s pakety protokolu ARP pro objevování sousedů v IPv4. A EB tables slouží pro filtrování rámců na druhé síťové vrstvě ve zbridžovaných rozhraních. Čili pokud máme dvě síťová rozhraní, my je dáme do bridge a chceme filtrovat, které MAC adresy můžou komunikovat třeba s kterými MAC adresami, můžeme tam přepisovat MAC adresy a dělat takovéhle věci na druhé síťové vrstvě. A jsou to ale různé softwary využívající různé funkce. Navíc tady vidíte, že třeba je problém z dnešního pohledu IP tables a IP 6 tables. Jo? To je věc, která rozčiluje spoustu lidí, že prostě pokud nasadíte IPv6, což byste rozhodně měli, tak musíte ale duplikovat v IP tables vlastně celý firewall pro IPv6 znovu, jo? Protože prostě IP tables neřeší IPv6. IP tables řeší pouze pakety protokolu IPv4. Pokud byste tam měli něco jiného, musíte nasadit, jako pokud máte teda něco jiného, znamená v tomhle případě IPv6, musíte nasadit IP6 tables a znovu tam ta pravidla zavést, většinou stejná nebo velmi podobná. Jo? Například, tady je příklad, kód pro získání portu z UDP a TCP je úplně jiný, protože ten port se v tom paketu nachází na jiném místě, musí se zkoumat jinak a tím pádem je tam jiný modul, který pracuje jinak z UDP a z TCP. Proto ten kód je poměrně jako velký, těch IP tables, a rozšíření funkčnosti IP tables znamená minimálně tedy připsání nového modulu do jádra.
Jo? Příkladem tady je třeba modul XTDNS, který vlastně kouká do sedmisíťové vrstvy, čili do té aplikační vrstvy a zkoumá typ DNS provozu. Že jste schopni říct prostě, pokud se někdo ptá na, já nevím, a záznam, tak něco udělej, zaloguj to třeba. Jo? A abyste byli schopni tohle udělat, musíte na to mít modul do jádra, abyste byli schopni provádět inspekci jiného protokolu, který tam ještě jako není. V jádře tady je nějaká, nemám úplně aktuální přehled, ale zhruba 200 modulů k IP tables jsou součástí jádra. Spousta věcí se tam dodrátovala dodatečně, užitečných věcí, například IPSet. O IPSetu já mám na Rootu článek, můžete ho vygooglit. V zásadě je to způsob, jak si do paměti jádra ukládat databáze různých údajů, typu třeba IP adresy, MAC adresy, kombinace IP adresa, port. A potom, aniž byste museli psát pravidla, tak pro každou tu kombinaci, tak se vlastně jenom zeptáte, pokud kombinace adresa port leží v tomhletom setu, v té tabulce, tak něco udělej. Jo? Je to kvůli zvýšení efektivity, protože v těch tabulkách, protože jsou nějaké chytřejší struktury, nelineární, jsou to nějaké hashové tabulky, tak se v nich hledá velmi rychle, jo? Nelineárně po pravidlech. Pokud před IP sety jste museli dělat. Pokud paket přichází z adresy nějaké, tak ho pusť. Pokud přichází z adresy jiné, tak ho taky pusť. Pokud pochází z třetí adresy, tak ho taky pusť. Takže jste měli lineární seznam adres, který jste museli pro každý paket projet. Jo? A pokud tam těch adres, viděl jsem takový firewall, který měl jako desítky tisíc takovýchhle pravidel a ten provozovatel se divil, že to je pomalé. Jo? Tak samozřejmě na tohle pomůže IPSet, kdy právě to celé zredukujete na jediné pravidlo. Uděláte si set, do něj nasypete těch 10 000 adres a pak už se jenom, pak v tom pravidle se ptáte, jestliže v adrese povolené nebo v seznamu povolené je ta adresa, tak to pusť. Tohle je výrazně rychlejší. A to bylo doplněno pomocí modulu do IP tables, mimo jiné. Co je další problém, že práce s těmi IP tables v jádře je pomalá, protože vlastně nemůžou probíhat atomické změny v tom jádře, musí se to celé poslat do uživatelského prostoru, upravit a zase nahrát zpátky. Jo? Čili potom, pokud ten firewall máte fakt hodně rozrostlý, tak ta změna může trvat velmi dlouho. Pracovat s tím nějak jednoduše je potom problém. Jak to řeší NF tables? NF tables to řeší tak, že všechno zahazuje a neobsahuje vůbec žádný kód, který by rozuměl protokolu. Teď myslím NF tables to, co je v jádře. Tam se vůbec protokoly neřeší, tím se to radikálně zredukovalo celé. A řeší se tam jednoduchý stavový virtuální stroj v jádře. To znamená software, který je schopen provádět nějaký bytecode. A pak tady je druhá půlka, což je uživatelská utilita, která ten bytecode generuje na základě uživatelských vstupů. Ten bytecode je velmi univerzální a je napsaný tak, aby byl minimální počet těch instrukcí, které ale pokrývají všechny potřeby. Jo? Předpokládá se, a zatím se to potvrdilo za ty roky, že vlastně rozšiřování těch instrukcí nebude potřeba, protože tam jsou nějaké základní aritmetické operace, posuny, nějaké posuvné registry a takovéhle věci a rozhodovací pravidla a to vlastně stačí. Je to úplně minimální, řekněme, programovací jazyk, který je krmen tou utilitou z user spaceu. V IP tables to bylo tak, že celá ta inteligence, nebo je tak, IP tables pořád existují, v IP tables je to tak, že celá ta inteligence je v jádře, velký kus softwaru, a pak máme malou utilitu, kterou jenom jako našťoucháváme vlastně jenom to, co uživatel napíše, řekneme jádru, anebo to z něj vyndáme. Jo? Ta utilita je hloupá celkem. A v tom NF tables je to obráceně. Tam je hloupý stroj, který umí prostě lopatou přehazovat pakety a bušit do nich kladivem a to je všechno. A tu inteligenci, kdy my mu vysvětlíme, co má dělat, ta je přesunutá do toho user spaceu, do utility NFT. A ta vlastně na základě vstupů vyrobí ten bytecode a nahraje už hotový program do toho jádra a to jádro se podle něj řídí. To má obrovskou výhodu minimálně v tom, že rozšíření funkčnosti toho celého znamená aktualizaci té uživatelské utility NFT. Jo? Příklad, který se řešil před těmi asi 6 lety, že NFT na začátku při tom vývoji neumělo ICMPV6, jo? Což je úplně samostatný protokol, má jiné číslo,
než ICMP a ten vlastně chyběl. A řešením byl asi 100-řádkový patch do NFT. To znamená, vy jste si stáhli pak novou verzi utility, třeba skompilovali z někde z GitHubu a měli jste najednou podporu ICMPv6 a na jádro jste vůbec nemuseli sahat, jo? Protože do jádra nepřidáváte žádný modul, nic, tam jenom se je potřeba doplnit tu schopnost té utility, přidávat tam pro ten dotaz správný bytecode. Výsledkem je, že zatímco v IP tables je nějaký základem toho IP tables bez modulů je 70 000 řádek, tak v IP tables je to 7 000 řádek a umí to všechno, co je potřeba. No. Jak to funguje? Konkrétní příklad. NF tables neumí žádný kód pro hledání IP adres. Vůbec neví, co je to IP adresa, vůbec neví, co to je IPv4, IPv6, neřeší to. Čili tam není možné dát nějaký jako dotaz porovnej IP adresu paketu s tímhletím, s těmito 192.168.1.1. Čili říkáme, jestliže paket má třeba zdrojovou adresu 192.168.1.1, tak budeme pak s tím něco dělat. Místo toho vznikne nějaký univerzální kód, tady je nějaký pseudokód, který to jenom jako přibližně popisuje, takhle to samozřejmě úplně nevypadá, ale je to jenom pro pochopení. Který říká, že vem síťovou hlavičku a skoč v ní o 16 bytů a načti 4 byty do registru 1. A pak se podívej, tohle už je jenom if, jednoduchý, jestli v reg 1 jsou tyhle 4 byty za sebou. No, pokud ano, tak jsme se rozhodli, že jako to nějak souhlasí s něčím, s nějakými čísly. No. A tím pádem takhle jsme jednoduše rozhodli, zjišťujeme, jestli, nebo dáváme instrukce tomu stroji v tom jádře, aby zjistili, jestli IPv4 paket má takovouhle zdrojovou adresu. Pokud bychom chtěli třeba u vyššího protokolu, třeba TCP, zjišťovat zdrojový port, uděláme to zase podobně. Prostě mu vysvětlíme, mrkni se do toho a toho bytu, jestli je tam číslo 80 a pokud ano, tak ten paket pustí. No. Takže takhle je to univerzální a rozšiřování toho je poměrně jako jednoduché. Takový přístup dává strašně moc univerzálních možností. Můžeme s tím dělat v zásadě cokoliv. Podobně třeba takhle můžeme vytvořit slovníkovou tabulku. Tady je zase příklad. Ten první řádek je stejný. Načti 4 byty od 16. bytu od začátku, hodí do registru 1. A mrkni se, jestli v tom registru je jedna z těchto informací. To znamená, máme tady tři příklady, 192, 68, 1, 1, 2 a 3. A podle toho se rozhodni, že skoč do řetězce 1, nebo něco zahoď, nebo skoč do řetězce 2. Čili tímhle způsobem jsme schopni předávat pakety do nějakých dalších řetězců, které můžeme vytvářet, ukážeme si, a nahrazuje nám to třeba IP set. Jo, čili můžeme dělat slovníky, seznamy, mám tam trošku ještě podrobnější slide o tom, ale je to vlastně automaticky součástí toho, nemusíme tam doplňovat nějaké další moduly a kód a podobně. No, jsme schopni hledat v nějakých velikých optimalizovaných slovnících. Co to taky umožňuje pro nás, užitečnou věc, jsme schopni testovat jeden paket na víc různých vlastností, respektive paket. Nejenom paket, ale jsme schopni v jednom pravidle testovat víc vlastností. Jo, najednou. Takže můžeme zjistit, jestliže paket je takový, makový a ještě zelený, tak něco budeme dělat. Jo? Zároveň můžeme udělat i víc akcí najednou, což je velmi užitečné. Můžeme ten paket třeba započítat do nějakého počítadla, zalogovat do logu a pak třeba na konci zahodit. Jo? Takže nemusíme opakovat testy kvůli tomu, když chceme dělat víc akcí. Samozřejmě NF Tables dostává od síťového stacku i různá metadata, to platilo i o IP Tables, dostává data z kontraktu a různá metadata. To jsou informace, které se dozví od jádra, pokud chce, a tedy ten stroj virtuální. A jsou to informace, které nejsou součástí toho paketu. Jo? Paket obsahuje zdrojovou adresu, cílovou adresu, porty, má nějakou délku, jasně, to z něj vyčteme, ale nevyčteme z něj třeba, z jakého rozhraní přišel.
Jo? Takže pokud chceme zjišťovat, jestliže paket má zdrojovou adresu 192.168.1 něco a přišel nám z rozhraní poskytovatel, což je naše odchozí rozhraní, tak ho zahoď, protože takový paket z té strany nemá co přijít třeba. Jo? Něco takového jsme schopni udělat jenom díky těm metadatům. Ten paket samotný tu informaci neobsahuje, ale my se na ní můžeme zeptat. Z hlediska ovládání je všechno jinak. Syntaxe je podobná tomu, jak používá firewall PF BSD, nebo pokud jste zvyklí, což doufám, že jste už dávno, na balíček IP Route 2, čili příkaz IP místo Network Tools, to je ten starý balík, který obsahoval takové ty příkazy jako ifconfig a podobně, to už byste 20 let neměli používat. Bohužel se to pořád ještě v návodech objevuje a jsou lidi, co se toho nechtějí vzdát. Případně TCP dump, pokud znáte a používáte, taky doporučuju, tak ty parametry jsou velmi podobně. Ty jsou, zapisují se v celkem volném pořadí, bez pomlček. Výhoda celého toho je, že jakékoliv akce jsou atomické a rychlé, jste schopni prostě v dlouhém firewallu prostě vyzaměnit jeden řádek, vyhodit řádek, přidat řádek, podobně, ukážeme si. Je to jedna transakce jenom v netlinku, to je rozhraní právě, které to používá z toho user spaceu do toho jádra. Je tam úplně minimální komunikace, krásně se to zefektivnilo. Proti IP tables je rozdíl ještě v tom, že NF tables nemají žádné vestavěné řetězce. V IP tables máme vestavěné řetězce input, output, forward. To tady vůbec není, my si je musíme založit, hned vám to ukážu. A zároveň nejsou automaticky zapnutá počítadla a musíte si je zapnout. Pokud chcete počítat nějaký provoz, řekněte si, jinak nepočítáme. Zase je to kvůli zefektivnění a zvýšení výkonu. Je zbytečné počítat strašně moc věcí, všechna pravidla, když vás ta data nezajímají. No? Tak, co budete potřebovat? No, potřebujete jádro vyšší než 3.13, což je ta doba, kdy se tam dostalo NF tables. Doporučuje se 4.10 nebo co nejnovější. Budete potřebovat modul NF tables, ten tam určitě bude, a vyflašované IP tables, jo? Nemíchat dohromady tyhle dva firewally, není to rozumné. A vyflašované znamená vysypané, abyste tam prostě nic neměli, žádná pravidla. A budete potřebovat utilitu NFT. V Debianu je v balíčku NF tables, ten balíček je automaticky dneska instalovaný. Pokud používáte Debian, což je moje oblíbená distribuce, tak NF tables jsou v Debianu od verze 9 a ve výchozím stavu jsou od verze 10. Teď dneska je aktuální verze 11, čili zase žádná úplná novinka. Už v 9 jste to mohli používat, a od desítky vlastně, což je zhruba 2,5 roku, co vyšla desítka, tak vlastně je to výchozí stav. Ty programy, co jsem vám ukazoval, ten pseudokód, to není potřeba psát ručně, to byl jen jako příklad, celé to dělá ta utilita. Ta má možnost i dekompilace, umí vyrobit nějaký čitelný výstup z toho, co už v tom jádře je. A umožňuje samozřejmě načíst a uložit aktuální stav. Trochu terminologie, ještě rychle. Kolem celých těch pravidel je tabulka, což je ta nejvyšší úroveň. Ty tabulky jsou různého typu. IP, IP6, INET, to je velmi zajímavá tabulka, která spojuje IPv4 i IPv6. Takže tady nám padá ten problém, kdy musíme používat jedno nebo druhé, můžeme používat obojí. Takže se dá krásně spojit vlastně obě ty věci dohromady, a pokud to nesouvisí přímo s adresama, třeba chceme řešit jenom porty, tak úplně krásně můžeme, nebo nějaké toky, tak můžeme použít INET. Neexistuje žádné předdefinované tabulky. V těch tabulkách potom jsou řetězce, samozřejmě to zase známe z IP tables, které leží uvnitř tabulky, ty jsou typu filter, route nebo NAT. Mohou mít svůj hook, to znamená, můžou být zapojené do toho řetězce, ale nemusí. Pokud ho tam nedáme, nepíchneme to někam k tomu pásu našemu, tak samozřejmě do toho řetězce nebudou padat žádné pakety, ale my do něj můžeme z jiného řetězce skočit. To zase znáte pravděpodobně z IP tables. Hook je ten výstup z netfiltru, můžeme tam zavěsit teda tento volání a do toho řetězce tím vlastně přesměrujeme ten provoz. Ten ale není nutný. Asi znáte tyhle ty věci z IP tables a pre-routing, forward input, output, post-routing, případně dneska ingress, což jsou vlastně místa právě, kde se
nebo ty uzlové body, ve kterých se zpracovává ten paket v jádře. Stejně tak se jmenují ty výchozí řetězce v IP tables, ale v NF tables žádné nejsou, musíme si je vytvořit. Asi víte, že jak to funguje zhruba, to znamená, že prerouting jsou pakety úplně na začátku po vstupu do počítače, s nimi můžeme něco udělat, pak jde ten paket buď do forward, pokud jde přes nás někam pryč, fungujeme jako směrovač, input, pokud míří k nám, případně pokud my jsme nějaký paket vyrobili a odesíláme ho do světa, tak přichází do outputu a na konci potom všem, co se je rozhodnuto o všem a o tom, kam bude směrován, odchází do postroutingu a ven. Ty hooky se rozlišují podle různých těch tabulek. IP, IP6 a INET mají klasický prerouting, input, postrouting a tak dále. Pokud chcete řešit ARP pakety, tak tam je jenom input, output. Bridge umí se dívat na jednotlivá rozhraní, případně je tam ten ingress, což je ještě před všemi těmito hooky, jsou pakety těsně po příchodu vlastně do síťového rozhraní. Tady jsou jenom v krátkosti pravidla, co všechno můžeme zjišťovat, jaké protokoly, na jaké protokoly se můžeme dívat, IP, případně IP6, TCP, UDP a tak dále. Každý potom to pravidlo má své parametry. Samozřejmě na jiné věci se můžeme ptát u ICMP, na jiné se můžeme ptát u UDP například. A jaké akce s těmi pakety můžeme dělat? Můžeme udělat akci accept, samozřejmě drop, to je zahodit, reject, odmítni ICMP zprávou, můžeme ho předat do user spaceu ke zpracování, můžeme aktivovat NATy, můžeme skákat do nějakého jiného řetězce, vracet se z něj, můžeme započítávat, logovat, klasika. Tak, jak to celé vypadá, jak to funguje, což je toto. Tak, uvidíte výstup, fajn. A moment. Tak. Ne. Výborně, tak to je špatně. Bude lepší. Tak, vy byste měli vidět tady ten terminál, vidíte, výborně. Tak, a my si na začátku můžeme podívat, NFT list ruleset nám dá prázdný výstup, protože tam žádná pravidla nejsou. Ve výchozím stavu je tady soubor nftables.conf, který vypadá takto, je to konfigurák pro nftables a Debian ho při startu sám načítá. Já jsem si ten ruleset vymazal, proto je prázdný. Vypadá takhle, je to výstup vlastně toho obrácení, ta dekompilace, vlastně my to uvidíme. A na začátku nám tady pozakládá nějaké základní, udělá nám tabulku INET typu filter a do něj udělá tři řetězce input, forward, output. My je nemusíme takhle mít, protože pokud jsme třeba jenom server internetový, tak nám stačí řešit input. My žádný forward dělat nebudeme, takže tam můžeme mít jenom input. Jo? Tohle je čistě takovéto založení, které vypadá potom, jako aby to vypadalo trochu jako IP tables. S tím, že tady dáme rovnou hooky, input, sem nám bude padat vstup, tady forward, tady output. Jednoduché. Když to chceme aktivovat, tak si zavoláme minus F NFTables, vidíte, že výstup žádný nebyl a když si to vypíšeme ruleset, tak nám tohleto vypadlo. Všimněte si, že tady se zapsala výchozí politika accept, to znamená, teď se pro nás vlastně nic nezměnilo. Jo? Sice vznikly nějaké filtrační obálky, ale nic se nám ve skutečnosti nefiltruje. Tak, nejzákladnější pravidlo můžeme přidat do INET, třeba do filter output, IP, destination a ddr a nějakou tady dáme 78, 107, 135, reject. Tak a čili přidali jsme do výstupu, do outputu pravidlo reject. Jo, všimněte si, je tam, kdybychom ho zkoušeli pingat, ping 77, 78, 107, 135 je funkční normálně, ale my to tady máme zakázáno, ten paket nám neodejde. Jo? Stejně tak jsme schopni tam přidat nějakou IPv6 adresu, jo? Třeba
2A01, dvojtečka 430, dvojtečka 17, dvojtečka 1. Prostě to je, myslím, IP adresa serveru, na kterém běží Linux Days. A když si to zase vylistujeme, tak jsou tady krásně vedle sebe IPv4 i IPv6 adresa. No, úplně bez problémů. Čili teď nám to bude filtrovat obojí. Vůbec s tím není žádný problém. To je moc fajn věc, kterou mám rád. My můžeme přidávat a vkládat pravidla. To uděláme tak, že si dáme nftlist ruse, to známe. Můžeme si samozřejmě vylistovat i jenom jednu tabulku nebo jeden řetězec. Jo? To můžeme jít jako hlouběji. List ruse vypíše všechno. A když přidáme minus A, tak nám to k těm pravidlům přidá čísla, handly, jako komentáře. Čili když to hodíme do souboru a načteme znova, tak to nevadí, to zmizí. Je to prostě komentář, který nám říká, pak s tím můžeme pracovat a můžeme před nebo za přidat nějaké další pravidlo. Takže my můžeme říct nft, add, rule, inert, output, position, a teď můžeme add, nebo můžeme insert. Insert dává před a add dává za. Takže my chceme dát za čtyřku, za tohleto pravidlo, chceme dát třeba další adresu. Takže IP, DADR, 1, 2, 3, 4, třeba reject. A pokud se nám to podařilo, ne, já jsem tam nedal tu pozici. Takže čtyřku. NFT, ADD, rule, inet, filter jsem tam nenapsal. No, tak. A tak uvidíte, že za čtyřkou se nám přidala šestka, 1, 2, 3, 4. No, úplně jednoduché. Přidali jsme za. Samozřejmě můžeme úplně stejně přidat. Před, insert, před pozici. 6 si dáme 1, 2, 3, 5 třeba. Jo? Takže před šestku se nám přidala sedmička. Ta čísla se samozřejmě potom přehazují, roste to, ale vidíte, že s tím můžeme atomicky takhle jednoduše pracovat. Když chceme počítadlo, tak si o něho, jak jsem říkal, musíme říct. Takže nft, add, rule, inet, filter, output, IP, addr, 8888 a counter. My bychom mohli dát třeba counter reject, ale dáme si jenom counter a uvidíme, že tady přibyl dolů, jo, a paketu nám prošlo 0 přes tohle pravidlo bajtu 0. Když si pingneme 4 osmičky, 1, 2, 3, 4, 5krát jsme si je pingli, tak uvidíte, že nám prošlo 5 paketů, celkem 420 bajtů, jo, v outputu samozřejmě jenom, jo, směr output nás tady zajímá. Takže vidíte, že můžeme tímhle způsobem krásně filtrovat. Tady pár věcí projedu jenom teoreticky. To je to počítadlo, máte to v těch slidech všechno případně. Jste schopni limitovat různé druhy provozu. Například se to dá použít takhle krásně. Používám to někde, když potřebuji nějaký provoz omezit na nějaký výkon. Tak tady máte napsáno 10 MB za sekundu, jo? Čili to umí fungovat i jako shaping jednoduchý vlastně. Jsme schopni logovat, do žurnálu nám normálně padají nějaké takovéhle akce. Pokud se někdo připojí na port 22, a tady máte napsáno CT state, CT ten contract, to znamená, a zároveň v contractu je stav nový, tak hodíme do... zalogujeme to s prefixem připojení přes SSH. Takže nám normálně do systémového logu budou padat informace připojení přes SSH z téhle adresy, z tohohle portu. Nám někdo udělal spojení na port 22. Neznamená to, že se přihlásil. To zase loguje pak už aplikace, že SSHD. Ale tady to znamená, že se nám pokouší připojit. Umí to různé výrazy. Tady jsme schopni třeba, pokud port je jiný než 22, tak ho započítej. Pokud port cílový je 1 až 1024, tak ho započítej. Jo? Takhle jste schopni třeba zablokovat porty tyhle ty nižší než 1024, aby vám nikdo na síti nepouštěl servery. Na těch běžných portech, na vyšších pak můžete. Samozřejmě jsme schopni používat skoky, takže tady si založíme
nový řetězec SSHčko, který nebude mít žádný hook, čili za normální okolnosti je mrtvý, nic nedělá, ale do normálního inputu my si vložíme, že pokud cílový port je 22, tak mi skoč do SSHčka. A v tom řetězci SSHčko si to započítáme a vrátíme se skokem zpátky. No, čili takhle jsme schopni vlastně rozdělovat, abychom to neměli jako jeden obrovský lineární prostor, tak to filtrovat. Kvůli NATu, já jsem nějak, mě tlačí čas hrozně, pardon, NAT je, má zvláštní pravidla s tím, že první paket z flow strčíte do NATu, on si na to vyrobí vazbu a pak to překládá. Do jádra 4.18 bylo nutné založit aspoň prázdný klidně řetězec prerouting, což dělám tady v tom druhém pravidle. On je prázdný, nic do něj nedávám, a aby se vlastně odnatovávalo zpátky, jo, když přes něj prochází potom ten paket. Dneska už to není nutné, pokud máte jádro novější než 4, nebo 4.18 a novější, tak ten druhý řádek vůbec nepotřebujete. Takže založíte postrouting, zahukujete to na něj a přidáte tam třeba tady v tomhle případě source NAT na tuhle adresu. Takže všechno, co bude odcházet přes třeba ETH 0, se bude přenatovávat na tuhle adresu. Zpětný NAT funguje automaticky. Tady vidíte, jak fungují sety, takže my jsme schopni takhle buď anonymní set udělat, čili do pravidla říkáme, pokud cílový port je 22 nebo 23, tak něco udělej. Případně jsme schopni si set vyrobit a pojmenovat. Tady zakládáme set, který se jmenuje Zlobiváci, bude typu IPv4 adresa, my musíme říct, jaká ta databáze, co bude držet za data. A pak tam přidáme jednu adresu, pak tam třeba přidáme další dvě adresy, tady vidíte ten samý, jenom tady jsme přidali další, a pak už děláme samotné pravidlo do inputu, pokud zdrojová adresa je v zavináč zlobiváci, což je ten set, tak to zahoď. A my potom ovládáme to, koho pustíme třeba na internet tím jenom, že takhle přidáváme nebo ubíráme z té databáze atomicky, nemusíme sahat na ta pravidla toho firewallu, ale prostě zandáme, vyndáme adresu. Stejně tak jsme schopni dělat různé složitější věci typu slovníky a mapy. Tady můžeme zase, to už jsem tam na začátku trochu ukazoval, že jsme schopni vzít port a říct rovnou, co s ním port a co s ním. Jo, takže nakonec zase řekneme, uděláme VMAP, to znamená, že rovnou nasypeme kombinaci těch různých informací do jednoho jediného pravidla. Tady jsme schopni vyrobit mapu port a adresa, a jsme schopni třeba DNAT, Destination NAT, to znamená přesměrování portů, dělat na různé adresy. Pokud někdo přijde na port 80, tak ho přesměruj na tenhle server, pokud na 8888, tak ho přehoď na testovací server úplně jiný. Jo? Zase máme jedno jediné pravidlo. Co se týče ukládání a obnovy, k tomu slouží utilita ta NF, přesně tohleto, list reset, a jsme schopni to přesunout do nějakého souboru, což já jsem si tady nějaký udělal. Tady vidíte, že je třeba založený ten set zlobiváci, tady mám to SSHčko, reject na to zlobiváci, takhle nám to přímo vyjede do souboru a já to, tady mám třeba NAT zapnutý, tabulka NAT, takhle je to vlastně uloženo a já to vlastně nft flush reset to vysypu ven, je prázdný a když ho budu chtít načíst, tak dám toto a on se načet a celý ten ruset je teď načtený vlastně zpátky v paměti. Jednoduché a blížíme se ke konci, jsme schopni tam i skriptovat, je tam možné monitorovat události naživo, kdy jsme schopni, jo, i ten výstup, když dáte minus je, tak vám vyjede v JSONu, takže jste schopni s tím výstupem pracovat i nejenom v tomhle jazyce, v tom formátu, který umí NFTables, ale v univerzálním JSONu. A tady jsme schopni monitorovat naživo, co se nám děje v těch akcích, jestli nám někdo přidává pravidlo, ubírá pravidlo, jsme schopni to potom třeba logovat pomocí NFT monitor. A když chceme mazat, tak používáme nft delete a řekneme, který handle, které to číslo chceme vymazat, to jsme viděli, že tam máme ty komentáře a vymažeme. Případně jsme schopni vysypat tabulku, vysypat řetězec, nebo vymazat řetězec, vymazat tabulku, anebo flash reset, vymazat všechno. Prostě to jsem teď dělal, vyleju to komplet. Jo, kompatibilita s IP tables, balíček IP tables v Debianu obsahuje utility, které se jmenují IP tables něco a ty umožňují IP tables NFT načítá starou konfiguraci
to starý config z IP tables do NF tables, takže rovnou provádí vlastně překlad. Soubor IP tables legacy nebo binárka je to původní IP tables. Všechno ostatní existuje v té verzi IP tables translate, ten udělá překlad jako lokálně, IP tables NFT to rovnou nahraje do jádra. V Debianu je v pomocí alternatives daná priorita NF tables, takže používáte v vlastně NF tables, i když voláte IP tables. Je tady je konkrétní příklad, poslední, jak může vypadat firewall na serveru například, čili vidíte, založili jsme si tabulku firewall typu init pro IPv4, IPv6 a v ní je jenom chain input. Jo? Na serveru mě zajímá jenom input, zahukuju si to na input, to je jednoduché a výchozí stav je zahoď. Jo? Všechno zahazuj, co neznáš. Pokud vstupní interface i if name je loopback, tak to povol. Pokud v kontraktu ten paket patří už k nějakému spojení, souvisejícímu nebo už existujícímu, tak ho povol, tím vyřešíme vlastně drtivou většinu provozu. Pokud ne, tak jdeme dál, tady mrkneme na protokol čtvrté vrstvy, ICMP a IPv6 ICMP a zalimitujeme ho na 10 paketů za sekundu oba dva. Takže tady to musíme udělat dvakrát, protože to jsou dva různé protokoly skutečně. A pak ještě povolíme porty příchozí SSH a HTTPS, to se samozřejmě pomocí ETC services přeloží na 22.443. A potom ještě UDP porty v tomhle rozsahu slušně odmítneme. Tohle je rozsah, který používá Traceroute, aby k vám doputoval. Tak kdybyste tady to pravidlo neměli, tak se použije policy a ten paket se zahodí a pak se nikdy k vám nedotraceroutuje nikdo. Bude to končit těma hvězdičkama, čemu nikdy neodpovíte. A tady na tomu slušně řeknete, prostě tenhle port je zavřený a on bude vědět, aha, to už mi odpověděl ten cílový stroj, tím pádem ví, že tam jste a jaká k vám vede cesta. Tak, další čtení, moc pěkná wiki nftables.org, můj seriál, nedávný Firewalls nftables na Rootovi, doporučuji, samozřejmě mám NFT, tam se dozvíte všechno, případně před pár lety někdo dělal z Red Hatu benchmark nftables, je to trochu starší, ale je taky velmi zajímavé čtení. Tak, jsou nějaké otázky? Jo, já moc děkuju za přednášku, je dost pozdě, takže na otázky asi nebude, no je tam jedna, tak můžeme rychle. V repozitáři pro CentOS 7.9 s jádrem 3.10 starším než 3.13 je balíček NFTables. Co to tak může znamenat? Tak rovnou řeknu, že nevím, netuším, když je tam starší jádro, co bude dělat, co bude znamenat balíček NFTables, jestli tam jsou jenom ty konverzní utility, nevím, čemu by byly v CentOSu. Bohužel nemám konkrétní odpověď na tuhle otázku. Jo, to byla jediná otázka, co jsem tam viděl. Já musím za mě říct, že já jsem NFTables používal, jak jsem říkal na to, když jsem zkoušel migrovat svůj server a prakticky jsem se byl schopný ho naučit z manuálových stránek, což jsem byl překvapený. Mm-hmm. Takže za mě dost zajímavý řešení a vzhledem k tomu, že mám prakticky nulovou zkušenost s firewallem a používal jsem jenom firewall D, který je hodně jednoduchý předtím, tak jsem se byl schopný to naučit. Dobře. Já používám vlastně dneska už jenom NFTables, takže jako plnohodnotný firewall v Linuxu úplně bez problému. I teď se spolu bavíme minimálně přes jeden NFTables, takže na firewallu tady doma, takže zkušenosti jsou s tím velmi dobré. Tak jo, já moc děkuju za přednášku, ale musíme to už ukončit. Už je dost pozdě. Mějte se hezky, nashledanou, díky za pozornost. Nashledanou, díky.